Po releaseu nám Valve abilitujíce CS2 skoro každý den a mimo opravy bugů a změny gameplay nám mění i skiny. K velkému zájmu o giveaway rozšiřují soutěž o dvě AWP. K zapojení stačí dát odběr a napsat komentář. Všimli jsme si toho, že print stream už není print stream. Jelikož s tou reflection na tomhle skinu byl v CS2 malinký problém, tak to odebrali. Ale nebojte, pokud jste hrdy majitelem tohohle skinu, tak Valve aktivně pracují s jeho výrobcem na co nejrychlejším fixu. Zároveň spousta skinů aktuálně dostává takovou metalickou vrstvičku, která vlastně zvyšuje jejich reflexivitu. A je tady i možnost, že něco podobného dají právě na print stream. Valve se teď nejvíc soustředí na upgrade Anubis Collection. Ten upgrade můžeme nejvíc vidět na P250C Apes course. Jejich reflexivita tak strojná se byla oproti Goučku. Zároveň to vypadá i dost reálně. A celkově ten skin dostal brutální upgrade. Potom tady taky dost vidět na nově Sobex Byte, taktéž brutální reflexivita. No a co se Valve malinko nepovedlo, tak to je předělávka skinu na MK Eye of Horus. Jelikož tahle MK má aktuálně úplně černý prostředek. by se to namáčeli v oleji, nebo nevím, čemu bych to přirovnal a ta prostřední hlavní část fakt moc nevynikne. No a taková bombička nakonec, ale Gangner byl taky změněný a tady můžu Valve maximálně pochválit.